Milí posluchači, je středa 27.7.2022 a já vás zdravím ze studia Itálie. Na začátek si povíme něco o útocích na svobodu projevu. Povíme si také něco o neutuchající nelegální migraci v Itálii a další aktuality. Pustím vám také dnešní aktuality, které publikoval Tomio Okamura SPD na svém profilu na YouTube. Takže tímto vám přeji pěkný poslech. Takže nyní slíbené téma, co se týče útoku na svobodu projevu. Je to téma velice horké. Takže 25. července 2022 Gatestone Institut publikoval článek s názvem Woke inkvizitoři útočí na volnomyšlenkářské kacíře. Útoky proti svobodě projevu jsou na vzestupu. Jedna britská vysoká škola nedávno vyloučila studenta za to, že vyjádřil souhlas s deportací ilegálních imigrantů, která je oficiální vládní politikou. Jedna školní rada ve státě Wisconsin minulý měsíc obvinila 3 středoškoláky ze sexuálního obtěžování, protože odmítli používat v souvislosti s jedním svým spolužákem za jméno oni. Národní poradkyně amerického prezidenta Joe Bidena pro otázky klimatu Gina McCarthy nedávno vyzvala společnosti provozující sociální média, aby na svých online platformách cenzurovali názory, které jsou v rozporu s Bidenovým narrativem o změně klimatu. V rámci svého pokračujícího odhodlání zachovat vládní monopol na informace o nemoci COVID-19 Twitter zablokoval účet jednoho lékaře za pouhé sdílení vědecké studie, která naznačuje, že vakcína společnosti Pfizer ovlivňuje mužskou plodnost. National Football League, Národní fotbalová liga, udělila trenérovi amerického fotbalu Jakeu Del Riovi z klubu Washington Commanders pokutu $100,000 a donutila ho omluvit se za to, že vyslovil nahlas svůj názor, že rabování a nepokoje, které proběhly po celých USA v létě 2020 po smrti George Floyda, byly ničivější než několik hodin chaosu ve washingtonském kapitolu 6. ledna 2021. Naproti tomu média velmi zaujalo, že zábavní gigant Paramount Pictures překvapivě rozhodl necenzurovat staré filmy a televizní pořady obsahující scény, které probuzení woke, žalobníčci a aktivisté považují za urážlivé. Ve světě cancel culture, kde se cenzura a varování před obsahem trigger warnings staly normou, je zachování umělecké integrity filmu považováno za vyloženě odvážné. Dokonce i vydavatelé starých klasických literárních děl začali přepisovat jejich obsah tak, aby neublížil přehnané citlivosti woke čtenářů. Podobné příklady, kdy je osobní projev buď cenzurován nebo trestán, jsou stále častější a každý, kdo bagatelizuje hrozbu, kterou tato zvýšená nesnášenlivost vůči svobodě projevu představuje pro demokratickou společnost, je buď naivní nebo záměrně slepý. Jak ví každý obhájce svobody,
Nic tak rychle nepromění svobodnou společnost v totalitní vězení jako násilné potlačování projevu ze všech donucovacích nástrojů, které má vláda k dispozici. Je nejnebezpečnější právě bránění jednotlivcům ve svobodném vyjadřování myšlenek. Odepření tohoto nejzákladnějšího společenského ventilu pro uvolnění nahromaděného hněvu a nesouhlasu jen zvyšuje riziko, že později propukne násilí. Buď se umlčovaní občané rozuří natolik, že se konflikt stane nevyhnutelným, nebo se železná pěst vlády snese na veřejnost v širším měřítku, aby tomu předešla. Pro každou svobodnou společnost představují obě možnosti katastrofu. Pro Američany, kteří si cení svobody slova, je toto nepopiratelná válka proti jazyku a proti projevu otřesná, ale ne šokující. Kdykoliv se cenzura znovu vetře do společnosti, tak se vždy zahalí do pláště dobrých úmyslů, to je v uvozovkách. V 15. století zničil dominikánský mnich Girolamo Savonarola v ohni marností vše, co by mohlo být považováno za výzvu k hříchu nebo za odraz hříchu. Při proslulém pálení knih nacisty na berlínském náměstí Bebelplatz v roce 1933 bylo spáleno asi 20 000 knih považovaných za podvratné, případně nedostatečně loajální. Během 10 let kulturní revoluce v komunistické Číně v 60. a 70. letech 20. století lehla popelem naprostá většina tradičních čínských svitků, písemného dědictví a náboženských starožitností. Všechny výše zmíněné orgie, ničení byly oslavovány jako výhry pro dobro společnosti a lidé opojení těmi nejlepšími úmysly, samozřejmě v uvozovkách, zapalovali své kulturní dědictví s nadšením a triumfálně, podobně jako dnešní novodobí cenzoři, kteří tvrdí, že bojují proti nenávisti, protože takoví my přece nejsme, že i žháři v minulosti považovali za morální vzory. Ničili všechno hříšné, tradiční a staré, aby teokracie nebo nacismus nebo komunismus mohli zapustit kořeny a růst. A jestliže dnes instituce Západu opět lustrují myšlenky, pak je nejvyšší čas, aby se lidé začali ptát, čím se tyto instituce plánují zabývat příště. Západní svět se střemhlav řítí k dalšímu ohni marností, při němž budou normální lidé podceňovaní svými vůdci, horlivě ničit svou vlastní kulturu a budou přitom tvrdit, že ji zachraňují. Tentokrát budou tyto marnosti souzeny za svůj rasistický, sexistický, transfobní, nevědecký či změnu klimatu popírající obsah, a až budou vhozeny do ohně, tak shoří disent i svoboda projevu. A jednoho dne
se bude hodně diskutovat o tom, jak je možné, že tatáž západní civilizace, která dala světu osvícenství a jeho posvátnou úctu k svobodě projevu, se opět, už po kolikáté, sklonila před malichernou tyranií cenzury. Mnozí se budou divit tomu, jak se mohly tolik opěvované liberální tradice západu pokorně vzdát strašidlu státem kontrolovaného narrativu. Odpověď zní, že západ se chytil do stejné pasti, která vždy zaskočí nic netušící občany. Soustavné zasahování do svobody projevu je vychvalováno jako ctnost, které musí všichni dobří lidé přece jen tleskat. Nejprve se z určitých myšlenek staly přitěžující okolnosti a pak byly transformovány do nových zločinů z nenávisti, zasluhujících výjimečný trest. Pak se definice toho, co je nenávistné, rozšířila do takové míry, že politici mohli pohodlně označovat jako nenávist cokoliv, co je v rozporu s jejich cíly. Konec konců, nikdo soudný přece nepodporuje nenávist. Určitě nikdo, kdo je hrdý na svůj zdravý rozum a dobré vychování. V současné době se nenávist proměnila v neuchopitelný popis jakéhokoliv projevu, o němž lze prohlásit, že způsobuje někomu sebemenší újmu. A výsledkem je to, že teď je již pro stát snadné tvrdit, že dezinformace nebo spíše cokoliv, co může být v rozporu s oficiálními narrativy státu, způsobuje škodu. Ti, kdo pohrdají svobodou slova, společnosti nabulíkovali, pokud nechcete trestat nenávist, tak jste bigotní. Pokud se tedy dnes stavíte proti vládní politice týkající se COVID-19, klimatických změn, imigraci nebo proti jiným sporným politickým rozhodnutím, tak musíte být potrestáni za šíření škodlivých, toxických dezinformací. Vidíte, na jaké šikmé ploše jsme se octli? Jakmile vlády normalizují cenzuru a trestání názorů, tak bude mít svoboda projevu jen omezenou dobu trvání. Kající se Němci postavili veřejný památník, který připomíná pálení knih na náměstí Babelplatz v roce 1933 a zajišťuje, aby tato tragická lekce z toxické doby nacismu nebyla nikdy zapomenuta. Na pamětní desce umístěné na náměstí je vyryta věta parafrázující výrok německého spisovatele 19. století Heinricha Heineho. Toto byla jen předehra. Kde začnou pálit knihy, tam nakonec budou lidi upalovat. A toto varování má neomezenou dobu trvání. Takže to byl článek, který, jak už jsem říkala, vyšel na Gatestone Institute a autorem je J.B. Shurk. No a já vám ještě tady chci říci jednu poznámku hned na začátku tohoto textu. Právě jedna věta,
kde jsem četla. Jedna školní rada ve státě Wisconsin minulý měsíc obvinila 3 středoškoláky ze sexuálního obtěžování, protože odmítli používat v souvislosti s jedním svým spolužákem za jméno oni. Tak tady je pod textem, pod článkem dole vysvětlivka. Zájmeno oni, they, se používá v politicky korektní angličtině jako zájmeno označující některé jednotlivé osoby z LGBTQ spektra, zejména osoby nebinární a osoby, které užívání tohoto zájmena sami vyžadují. Takže to je pro úplnost a vy jste slyšeli článek, který publikoval Gatestone Institut. A nyní se podíváme na nelegální imigraci do Itálie. Takže mám zde před sebou jako vždy otevřený portál italského ministerstva vnitra, kde se dozvídáme, že od začátku tohoto roku do dnešního rána 8 hodin 27.7.2022 připlulo přes moře nelegálním způsobem do Itálie 37 950 migrantů. Za stejné období v minulém roce jich bylo pro srovnání 27 474 a v roce 2020 jich bylo 12 473. Když se podíváme na srovnání za měsíc červenec, tak v roce 2020 připlulo jenom v měsíci červenci 7062 migrantů, kdežto minulý rok, v roce 2021, jich bylo 8609. Tentokrát jsme 27.7.2022, takže měsíc ještě neskončil a jsme již na čísle 10 317. Opravdu prakticky každý měsíc překonáváme minulé roky. Takže když se podíváme potom dále, tak co se týče největších vlastně příjezdů, tak ty se právě konaly za poslední týden od toho 22. můžeme si říct, takže ten den jich bylo 502, 23. 617 a pozor, 24. 1513 v jednom jediném dnu, 25. v pondělí 632 a 26. 642. Dnes k hodině raní, k 8 hodině raní, bylo zaregistrováno pouze 73 nelegálních migrantů. No, ale podíváme se dále. Takže co se týče etnik nebo národností, tak vede Tunisko, kam samozřejmě v tuto dobu mnozí jezdíte na dovolenou, a jejich 6916. Na druhém místě se umístil Egypt, 6063. Třetí je Bangladéš, 5943. Bangladéš opravdu není za rohem. A tak dále, a tak dále. Co se týče té situace, kdy se nahromaďuje pokaždé, speciálně na Lampeduze, hromada, řekněme, hostů, tak jak píšou italské deníky, tak hotspot s 2000 hosty, to je psáno dnes jako informace, se potýká problémem, že tam není mnoho nebo dostačující počet kulturních zprostředkovatelů.
a tak policie má velké problémy. Hovoří o tom Antonio Aletto, generální tajemník Národní policejní unie MP, což je Hnutí demokratické a reformní policie, syndikát. Takže ten o tom hovoří tak, že existují obrovské problémy, které člověk předstírá, že je nevidí. Otázka zdraví a hygieny zůstává nejvíce znepokojující, protože tito chudí lidé nedělají nic jiného, než že táboří na zemi, aniž by chápali, jak situaci zvládnout, zvláště s ohledem na COVID, který je stále hrozbou. Je nepřijatelné, že téměř 30 let po takzvané imigrační nouzi jsme stále zde, abychom trpěli nesnesitelnými podmínkami v oblastech postižených tím, že je letos skutečným exodem s pětinásobným počtem příchozích ve srovnání s minulým rokem. Na Lampeduze je situace neudržitelná, jak se vzhledem k letní sezóně dalo předpokládat a jak už léta odsuzujeme neslýchaná. Rádi bychom to řekli ministrovi na dnešní schůzce, která však chyběla. To uvedl Walter Mazzetti, generální tajemník státní policie. Takže je to opravdu problém, jak jste mohli slyšet. A tady ještě Antonio Aletto, který se vyjadřoval velice diplomaticky, řekněme to takto, tak řekl, že od 1. července tedy mají další absurdní problém, protože jsou bez přidružených jazykově kulturních mediátorů. Již snížený počet z důvodu nedostatku finančních prostředků. No ale řekněme si trošku přesněji vlastně, co se takhle na tom ostrově Lampedusa vůbec děje. Vemte si to, že vlastně, když si povíme třeba o pondělí, tak vlastně do pozdních nočních hodin probíhalo na ostrově 15 vylodění s celkovým počtem 631 lidí, 18 lodí se 622 migrantama během 20 hodin a opravdu zase znova je naprosto plno. Takže hotspot opět kolabuje, prefektura a ministerstvo vnitra se snaží, píšou, s vojenskými loděmi a trajekty odlehčit přítomnost hotspotu Lampedusa, ale příjezdy malých člunů neustávají. Už třetí den po sobě jsou na největším z pelagických ostrovů hektické hodiny, jak píšou v Agrigento News například. A jako skutečná vyčerpávající hlídka pro policii, kteří jsou v hotspotu, se všichni teda snaží a hodně těch záchranářů působí na otevřeném moři. Migranti a správa hotspotu Lampedusa shromažďují dokumenty, rozvíjí vlastně vyšetřování, no a je to prostě problém. No a když se podíváme ještě přesněji na jeden den, tak přesně jak to tady bylo popsáno o tom pondělku, takže ve 23.31 spousta vylodění na Lampeduse, kam se tedy do úsvitu dostalo 18 lodí, 5 posledních záchran v pořadí podle času, které provedla pobřežní stráž s hlídkovými čluny,
CP310 a G216, které zachránili 170 lidí. Na Lampeduze přistálo celkem 622 migrantů. Navzdory náporu přestupů 900 lidí za posledních několika hodin se hotspot vrací opět na 1900 hostů, což je číslo, které je oproti 350 místům, na které je ten hotspot vlastně určený, opravdu velice mnoho. 31 mil od ostrova zablokovala pobřežní stráž 80 migrantů, včetně 6 žen a jednoho nezletilého. Somálci, Súdánci, Egypťané, Bengálci, Ghaňané a Syřané. Ve vzdálenosti 12 mil to bylo zase 15 Tunisanů, včetně 2 žen a 2 nezletilých. O něco méně než míli odtud zachytila hlídková loď G216 8-metrové plavidlo s 24 Bengálci, Súdánci, Libyjci a Eritrejci a krátce na to další 12 Tunisanů. Loď se 39 migranty, včetně 18 žen a 2 nezletilých, byla zachráněna 7 mil od pobřeží. Ve 22:56 dalších 159 migrantů na 4 různých člunech přistálo na Lampeduze večer. Počet vylodění zaznamenaných od Úsvitu pak vzrostl na 13 s celkovým počtem 450 lidí. Hlídkové čluny Guardia di Finanza a Capitaneria zachránili u ostrůvku Lampione plavidla přepravující 10 a 14 Tunisanů, 109 uprchlíků z pobřeží Slonoviny, Ghany, Gambie, Mali a Libérie a dalších 26 prchajících z Guineje a pobřeží Slonoviny. Lodi vyplouvají z Mahdia a z Fax v Tunisku a Libii. Všechny skupiny po prvním zdravotním třídění na molu Favarolo byly převezeny do hotspotu Imbriacola v ulici Imbriacola na Lampeduze. Ve 12:50 dalších 93 migrantů se 3 různými malými čluny bylo zablokováno 5,5 míle od přístavu Lampedusa hlídkovým člunem PV7 Guardia di Finanza. Na palubě člunů bylo 55 Maročanů, Syřanů, Pákistánců, Sudánců, včetně ženy a nezletilé 20, včetně 6 žen, prchajících z Nigérie, pobřeží Slonoviny a Senegalu a 18 Tunisanů, včetně ženy a nezletilého. I oni byli na počátečním zdravotním třídění prováděném na molu Favarolo převezeni do hotspotu Imbriacola. V 11:16 dalších 5 přistání se 147 migranty bylo registrováno po prvním přistání za Úsvitu na Lampeduze. Hlídkové čluny pobřežní stráže zadržely ve vzdálenosti 37 až 3 míle od pobřeží malé čluny a čluny převážející 20 Egypťanů a tam byly 3 ženy a 5 nezletilých. 22 prchajících z pobřeží Slonoviny a Kamerunu, tam bylo 7 žen a 1 nezletilé a 67 ze pobřeží Slonoviny a z Egyptu a 20 Tunisanů. Guardia di Finanza necelou míli od přístavu zablokovala 18 Tunisanů, kteří byli na 7-metrové lodi. Zdá se, že lodě pluly z El Šira, Sfax a Kenkenach z Tuniska a Abu Kamáš z Libie. V 10:08 asi 600 migrantů, hostů a hotspotu Lampedusa bylo umístěno na loď pobřežní stráže Dičoty a jeli na Porto Empedocle.
Porto Empedocle je vlastně na Sicílii u Agrigenta. V současné době zůstává v prvním přijímacím zařízení asi 1700 lidí oproti 350 volným místům. To bylo v 10 hodin a 8 minut. Takže článek, který byl napsaný 26., tedy včera, a právě tam psali, že prefektura Agrigento po dohodě s ministerstvem vnitra stanovila přesun dalších 300 lidí. 150 je v tuto chvíli naloděno, tedy včera, na trajekt Sansovino a stejný počet bude převezen na vojenskou loď Foscari. No a poslední údaj, nebo vlastně první toho dne, 7 hodin 50 minut, 10-metrová loď z 51 Eritrejci, Etiopany, Súdánci a Egypťany dorazila na Lampedusu za Úsvitu. K zachycení plavidla, asi míli od pobřeží, měl sloužit hlídkový člun Guardia di Finanza. V pondělí až do pozdních nočních hodin proběhlo na ostrově 15 vylodění s celkovým počtem 631 lidí, takže to byl takovej příklad jednoho pracovního dne a toho, jak to vlastně probíhá, kdo všechno nelegálním způsobem přijíždí a o koho se tedy, teď tady mluvím o Itálii, starají a vy si můžete samozřejmě představit na úkor koho a čeho, jelikož tak jako všichni, neřeknu jen v Itálii, ale v Evropě a nejenom v Evropě, prožíváme krize nejvyššího kalibru. Ekonomická krize byla vyvolána a zmanipulována do nejvyšších rozměrů možných, prakticky nepředstavitelných. Takže toto je opravdu další věc, kterou tady nepotřebujeme. Takže toto by bylo asi o té nelegální migraci, která probíhá v Itálii a samozřejmě je to věc velice nákladná, když už teda pomineme vlastně o tom nelegálním způsobu přechodu hranic nebo příchodu. No a já vám teda nyní pustím slíbený převzatý pořad dnešních aktualit Tomia Okamury SPD. Je to převzatý pořad z jeho YouTube profilu. Vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. Vládní koalice Petra Fialy z ODS projevuje neuvěřitelnou aroganci moci. Ceny energií se stávají pro občany a pro české domácnosti a firmy nezaplatitelnými. Občané se propadají do dluhových pastí, podnikatelé jsou nuceni zavírat své živnosti a firmy a rušit pracovní místa. Na poslední červencové schůzi poslanecké sněmovny odmítli poslanci Fialovy vládní koalice, tedy ODS, TOP 09, KDU, ČSL, STAN a Pirátů, zařadit na program dva důležité body navrhované poslaneckým klubem hnutí SPD. Za prvé mělo jít o projednání neudržitelné situace, kdy vláda dlouhodobě neřeší drakonický růst cen energií, a za druhé o založení politické policie ministrem vnitra Vítem Rakušanem z hnutí STAN. Jde o projev neuvěřitelné arogance moci ze strany vládní koalice. Ceny energií se stávají pro české domácnosti a firmy již fakticky nezaplatitelnými. Nízkopříjmové skupiny občanů se kvůli tomu propadají do dluhových pastí. Podnikatelé jsou nuceni zavírat své živnosti a firmy a rušit pracovní místa. Vláda Petra Fialy místo toho, aby dle návrhu hnutí SPD i po vzoru sousedních evropských zemí zrušila DPH na elektřinu a zemní plyn a zastropovala jejich ceny,
Poskytuje společnosti ČEZ půjčku ve výši 74 miliard korun, aby mohla i nadále obchodovat na unijní burze v Lipsku a prodávat českým odběratelům elektřinu za předražené německé ceny. Takže vláda nejenom, že nekoná a vůbec situaci neřeší, ale přímo dělá věci proti zájmu českým občanům. A ministr vnitra Vít Rakušan se zase snaží zakrýt kriminální skandály svého hnutí STAN založením nového policejního útvaru, který má stíhat údajný extremismus a bojovat proti dezinformacím. Podle nás nejde o nic jiného, než o pokus o kriminalizaci vládě nepohodlných politických názorů a jejich nositelů a o zkomplikování a zpomalení vyšetřování zločinů představitelů hnutí STAN. Neschopná vláda, která nedokáže řešit energetickou krizi, kterou naopak svým jednáním ještě prohlubuje a která zneužívá policii pro politické účely a pošlapává demokratická práva občanů, musí odejít. Vláda Petra Fialy hanebně zhoršuje také dostupnost a kvalitu zdravotní péče pro naše občany i pracovní a platové podmínky pro naše zdravotníky. Hnutí SPD se po několik měsíců snažilo ze všech sil zabránit tomu, aby vláda sebrala zdravotním pojišťovnám 14 miliard korun z jejich letošních rozpočtů. Vládní koaliční většina tento návrh minulý týden protlačila v závěrečném třetím čtení sněmovnou a nyní směřuje do Senátu. Tyto rozpočtové škrty ve svém důsledku zhorší dostupnost a kvalitu zdravotní péče pro naše občany i pracovní a platové podmínky pro naše zdravotníky. To vše v kritické situaci, dlouhodobě odkládaných zdravotních výkonů, obtížně dostupné a drahé stomatologické péče, rostoucí inflace cen energie a dalších výdajů spojených s migrační vlnou z Ukrajiny. Hnutí SPD považuje za nepřijatelné, aby vláda řešila rostoucí zadlužování země šetřením na již tak dlouhodobě odkládané zdravotní péči o české občany a jejím dalším omezováním. Je to hanebnost. My v SPD naopak navrhujeme uspořit veřejné peníze odstoupením od likvidační dohody Evropské unie s názvem Green Deal, to je ten zelený úděl, vystoupením ze spekulativního unijního systému obchodování s emisními povolenkami, navrhujeme ukončení vývozu české elektřiny na zahraniční energetické burzy v tom smyslu, aby se tam vyvážely jenom přebytky, chceme přímý nákup zemního plynu od producentů, ukončení vyplácení veřejných dotací tzv. Solárním baronům či snížením plateb do rozpočtu Evropské unie. My v SPD odmítáme šetřit na českých občanech, protože jak vidíte, ty položky, kde se dá ušetřit, těch je opravdu hodně a bez problémů by to šlo udělat. Ale vláda Petra Fialy prostě nechce, protože se zaprodala v Bruselu a zaprodali se ve Washingtonu. Proto bohužel už jim nezbývají peníze na vás, na české občany. Je to opravdu mimořádně tristní situace. Pro SPD je náš občan vždy, je a bude na prvním místě. No a jaké řešení? Již v září jsou komunální a senátní volby. Tyto volby budou referendem o vládě. Tyto volby ukáží, co si občané o vládě Petra Fialy myslí. Prosím, podpořte SPD a hlavně, prosím, netříštěme hlasy. Ve sněmovně jsou pouze dvě opoziční strany, jednou z nich je SPD a je důležité, aby se netříštěly hlasy, prosím o podporu SPD. Netříštěme ani hlasy na té takzvané vlastenecké scéně, na té takzvané konzervativní scéně, protože vidíte, kam to dopadlo, jak to dopadlo, když se v říjnu ty hlasy minulý rok v říjnu při volbách do sněmovny, kdy se ty hlasy rozstříštily. Kdyby se ty hlasy nerozstříštily, protože jak víte, tak milion hlasů občanů propadlo pro strany, které byly pod 5%, tak by tady ta vláda Petra Fialy vůbec v současné době nevládla. Takže to je důsledek toho tříštění hlasů, proto jsem vás chtěl poprosit o podporu SPD. Netříštěme prosím hlasy, prosím o podporu našich kandidátů, ať vládě ukážeme, co si o nich myslíme a abychom na ně vyvinuli maximální tlak k tomu, aby podali demisi a aby co nejdříve odešli. Mějte se hezky, přeju vám úspěšný den, přeji vám příjemný týden, přeji vám hezké léto a těším se s vámi zase zítra na viděnou na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu.
A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.